Dobrý den, takže zase vítám vás u Hry Skám. Další díl. Minulým dílem jsme tady, nebo já jsem tady vybral tuhle tu malou osadu toho města, to si necháme asi na jindy. A pojedu dál tady po této cestě. Teď si nejsem jistý, jestli bunkr tady, nebo tady. Někde tady je. A možná se zajdu podívat dozadu a pak se asi pojedeme podívat do té malé kárny. Takže nasedám, akorát koukám zase, že máme hlad. Asi. Jo. Jsme zase zhubli. Sardinky mám v sobě. Čtyři. No, to máme za jídlo. Si dáme. Karbohydrátů je málo, tak si dám jednu tu bramboru. Má voda, sakra. Jsem si chtěl kousnout těch vloček, nebo co to je. Takže vyrážíme. To samý takový serpentíny. To auto není úplně 100% stál. Tady mě rád rozflákal. Včera mám zase horko. Nebo třeba nějaký to tričko, sakra. Tak, mi zapte, kde je ten bunkr zase. To asi není. Tam kde je. Kdyby byl někde tamhle. Já myslím, že tady to není, ale to na tom druhém polostrově. Nevidím furt. To není ono, že ne? Nic nevidím. Ale nějaký tady. Tak, stejně tady pojedeme zpátky, tak. Jednou. Ne. Ale dobře, jdu nahoru. Už vím. Tady ten bordel na cestě. Thank you.
Jo, to jsme tady. Jo, jo. Tak uvidíme na zpáteční cestě. No, posad. Čepice, nějaký starý šípek. Takže jinak nic jiného. Jo, tam je. Už ho vidím. Pod serem. Tam někdo. Jo, tam jsem viděl jednoho, myslím. Tak, čím to zmáklem? Myslím, že tohle nám stačí. Kde je nahoře, jo. Si vezmeme tady v odsaď. Je tady hned blízko. Zmerčil. Takže jdeme na to. Jde jenom jeden, tak je to dobrý. Už to ještě jeden. Lucy. A, jsou utočili. Nevím proč. A nekončí stamina. Thank you.
Ten jede nahoře. Je hluchý. Na hlídku dali hluchýho. Takže tady asi nikdo není. Jo, ale ten nahoře na tom žebříku, to jsem ještě neviděl. Halo. Pask. Pocit, že slyším slepáji. Máme tričko, abych jsem ho vzal, ani jsem úplně zapomněl. Tady někde někdo. Ale to nevyšlo. My totiž lezou dovnitř. Co dám? No, a budu stát pod váma. Že oni hledají tu nejkratší vzdálenost, že jo, takže... Slyšel? Tady najdeme nic. Taky nic neleží. Baronet na M1. Boje, náboje do mocina. Ten brousek by to chtělo. Zatím jsou to všechno takovýhle hrůzy teda. Ale... Ale no tak. Takže nic pořádného evidentně. Jo. Se pár nábojů. No, tak to je všechno. Tady třeba ty opravy, tamhle už tady. No to je všechno. Takže tady jsme nenašli nic. Takže to je všechno. To by si mohli nasadit na to M1, jenomže já zapomenu, že ten vodák je na prd. Já si ho dám sem jenom. Zatím dáme do bedny. Nějak. Někde, ale to asi vyhodíme taky do auta. To mám po ruce. No. To bude asi zatím vše, přátelé. Tak, to se mi nelíbí. Ty zbraně, oni jak mají ten... Nej forma. Tam tady dají nepojdu. Já dám zase až dolů úplně. Zatím to nebudu nějak moc řešit. Kračko, nějaký pistole k tomu. Budu to mi naházet sem.
tohle uklidím. Hudu si už necháme v autě. A tady si dám ty, tady jsou brokový náboje. No to nejsou brokový tohle vlastně, ale do brokovnice. Tak, co bych to čištění, sakra. Musím tohle to nosit sebou. Vozu mám, myslím, dost. Bych chtěl možná si najít tu placatku a přelejt to. Zbytečně sebou netáhám. Váží kilo tohle. Tak jdeme dál. Takže tady máme hned nějakou osadu. Tak se do ní mrknem. Jo. Už. Asi nebudu nějak zbytečně komplikovat. Stejně moc možností, no je tam dost teda. Toho dělá už to vše. Dva sakra. Takže tam jsou další dva. Jo, mě zase nevidí. No. Tak když to se stihnu, hajzl. No, než máchne. No to už by bylo dobrá téměníčka zase s tím bajonetem, no. Že pokud najdu brousek, tak popravíme bajonet a máme vyřešeno. Tak. Když vás tady fakt je. Máte hubeně ory, tak pojď. Jsou tři. Když mě aspoň nábojů dost. Čtyři jsou tady dokonce. Takže pak dojdu. Zase běžej dva. Běžej dva. To nevidím. Já bych si prostřelil kolo. Už se mi povedlo. Já, že bacha, jestli jak je stříhty proti svýmu autu, tak... Že opravy zatím nemám. Jsem to huplo, já jsem si to myslel. Já to můžu dát jedničku, dvojku, ne, já to nechám tam, kde to má být.
zase skáče sem. Viděl ještě jednoho. To se pak hodí tak už se s tou optikou, no. Vy dáte potichoučku, nemusíte se s nima přetahovat. Jo, to barák. Otevřu. Asi jistější. Ten se tady vzal. Kde byl? No tak je vevnitř. To není on, ne. Byl jinej. No to byl on. Já myslím, že to je jinej. Já si říkám, že to nebude tak rychlej. To se ale splet. Tak ještě jedeme zmen, že evidentně to budeme potřebovat. A jo, ale desinfikujeme. Co mě práh nepotřebuju, právě nebudu nic. Ať se nalezu jak do chlíva. Mám, že? Jo, už mi to zase hází sem. Dělá nějaký psí kuci. Tam asi kratici. Obaltě bychom mohli, ne? Tam na ryby třeba. Tak, pouzdro. Ale můžeme se rovnou vyměnit. Můžu přehodit ten kver. Tak, posychl si tady vždycky udělat. Přemýšlím, když jsem naposled kontroloval. Nedělá. No, jen byl tam přeci. Ten, co jsem ho. Tam je to, že je ta hospoda? Není ona, jo. Prázdný takhle. Tak ne. Tak, musím ty lékárny.
Jaká hrozí to, že tu budou, že nikoho tu nevidím. To nechci mít a pak budu mačkat čtyřku a no to je blbě. Přemýšlím, že bych si udělal ještě nějaký obovác. Jo, to musíme mít v ruce vždycky, jenom to zapomenu. Je přeci jenom nahoru. No to vypadá, že ty obovazy drží. Jo, že si tu čistotu stále udržou prostě, takže jsem si nebyl jistý, jestli, že by desinfikuje si zase časem, jako by se neušpinil. Ale vypadá, že ne. Tak. Máme zase hlad. Tam ještě jeden. Jo, do ruky to musím vzít a tak. Vybavený. Stačí. Takže tady nic není. Někde tady zvou. Nevím, jestli v tom baráku vedle. A nebo jestli je mám tady na ulici. Najehla. Tady. Už se zbíhají. Takže budeme mít čisto. No, to je tak jako finta si vlastně někam zalíst, vystřelit, mám počkat. Mě přiběhnou, nevím, zkousek. Mě přiběhnou a vy je taky vyřídíte, pokud ovšem máte čím. Zase to kovový, že jo. Takže šipek do kruše máme haldu, jenom ta kruše nám chybí. Jo, to je vlastně nic není, já to furt zapomínám. My jsou taky dva podobný. Tudy. Nikdo není. Jo. Ono mi to tam furt bude házet. Tak, tohle to. Už to tam nepíšou, že jo?
rostlinný olej vlastně ten dává velké množství Ečka, ale já s tím starosti nemám. My jste museli zahýbat, protože to nepadá tohleto tak rychle. Tady zůstává strašně dlouho. Tohle už to asi potřeba, když nevím, jestli to nebudeme pak potřeba na vaření teda osobně, ale to jedno. Myslím, než něco uvaříme pořádného, že to bude trvat. Teď co dělám. Vidím dveře a už je otvírám. 92 rukavice, můžeme vyměnit. Mají 14 špíny, 19, sakra. 79. To je asi velký rozdíl. No. Žádná sláva. Ruku máme vlastně, jsme dělali brny, už nebudeme potřebovat moc. Spunky nepotřebujeme, neumíme odemykat zámky, takže ty máme o jednu starost míň. Drbováky jak je. Užíváme na to pouze hrubou sílu. Teď se ještě kouknu toho vraku. Je čurbes. Zapomíná to len z ty garáže otvírat. No. Už bych to asi měl dělat, už to nic není. Tak, ty mi tam sice jsou, ale to bych tady zapadl. Páky, čepice, kilt, nebo jak se to jmenuje. Burky. Kovice. Peníze. Tak, se sebou vemem. Jo, doufám, že mi tady propadneš. To bych tady měl chodit s tou brokovnicí. Sicha. Když to půjde, tak to tady máme třískat tou baseballkou. Si tu zavřu. Tak to mám zase našli. Že bude tady. Není jo. Dvojde byla. Tak buď to jsem úplně blbej. Nebo úplně slepý, já nevím. To je splynula s těma kachličkama asi, nebo já nevím. Já jsem si ale říkal, že tady bude. Proč jsem ji neviděl? Taková šedivá. Co se vám jenom podívám? Jsi mi tam splynula, já jsem ji čekal za těma dveřma, až tam nebyla. A nebyla, jsem se otočila, měl jsem jí, jo. A boti. 93, 10%. Mám bezva. Máme vyměněný. Tak, už se ještě zkontrolujeme. Škoj oči. Škoj nářez. No. Vezmeme baseball, koupat sem. Vezmeme na takém přítomném místě. Potřebuji nějaká odolna. Tak. Vezmeme sem zase.
vedle. Vlastně koukal. Řebíky už nepotřebuju. Žiznička zase, ale 50%. A to uznamená od 50% vždycky. Takže z hospody. Ještě jeden absent. Vidíme, kolik stojí u tradera. Tak kolik ho od nás koupí. My tam vlastně odevřeli tu lékárnu. Jedlíčko s jednolemu. Vypadá, že tady klid. Mír. Tady rychle proběhneme. Nic, nikdo. Tady se zmáčknu štuhu. A mi toho to hází na první volný, no. Už tam musel něco dát. No jo, to bych já viděl. To dává takhle. Tohle si nepamatuju třeba vůbec. Vůbec si nepamatuju. Tak, to je ono. Mám v sobě. Jo, se musím podívat takhle. Jo, to jenom, že to je, už to asi musel ochutnat, tak to já nebudu. Já to dám vylej. Teď to dám naplnit. Syn, tady to má 60. Že? Když vám to neudávám množství, 60%. Jo, to jsou tady nějakou kamerově. Tohle. Tak. Jo, on se tam vešla celá, jo. Aha. Když dám check. Uvidím, jo, apsy. Takže tam máme 3 dávky a ono se to vejde takhle sem. Já jsem si to představoval. To bylo asi všechno tady. Takujeme tady. Takže tak to vezmeme také rozzádu. Tady ještě domek. Náboje do hunterky sice hnusný, ale zatím ji potřebuju. Abych se dnes občas mohli kouknout, tam většinou bývá víno. Jo, tak to nebyl proč. Tak jako bych tady nebyl. A tam teď.
běhnu. Že už tady nikdo není. Všichni. Tak, tak, křoví. Tady není tady něco zajímavého není. Tady zase jukneme sám ještě. Přijde zase horko. Zase hlad. No co hlad? Tohle nám dochází. Tak koukám, že ubylo jako hodně těch věcí. Tak víte, jako fakt, o který člověk měl zájem, že už se tady nějak nedecházejí, nebo myslím si, že v dřívějších hrách už bych tu kuši měl prostě. Zajímavý to není. Tak, tady to nikdo jiný není. Už jsem si taky jednou myslel. Další. Žižky s bajznem rovnou. Jdeme se na záchod. Jdu najdem, jo. Trošku žízně, hodně hladu. Chybí nám proteiny. Ty musíme doplnit. Tak, ten zoom byl asi zase nahoře. Tady je stačí bez bouka. Tento hubeňou. Pstí. Nikdo jiný to není, doufám. Na štíru, co je tohle? Jo, cereály, to si dáme rovnou. Zítra budeme mít zase, co to jmenuje. Víte, jak vás se jako hodně najíte a nezapijete, tak vás bolí žaludek. Ne, nemáme, dobrý. Mám se, jo. No to jsem se žemnu. Většinou to nechtělo ale. Tak teď koukám, máme tu jehlu a nítě, to rovnou dáme dohromady. Jsem vzali z druhé strany, dáme to. A tady jsem ještě nebyl. To je pocit.
77 lžíček. No. Pečátko, výborně. Asi rovnou do toho česneku. My jsme měli nějaký červy. Ale teď tady je čistý. Cukr. Já mám někde tu tyčinku, nebo co to bylo. Jinak ta maska tady jste, už jsem někde říkal, nebo tady, jo. To je jenom helovínská maska, vůbec vám nedává žádný armor, ona sice vás kreje jako obyčejný oblečení. Jo, to oblečení nám jakoby, nevím, dává armor, to asi ne zrovna, ale částečně nás vlastně kreje. No, takže to má úplně stejný význam, když si dáte na hubu kapesník, nebo troušku, nebo něco takového. My jsme dávali všude ten absin, já ho mám ještě tady. Jo, všude nasypali, oni tady dole. To máme hodně teda, ale to bude mejdan. Tak, tady byl někde ten, já tě vyhážu, taky to jídlo. Tady ještě bylo za jídlo tohle, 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 tohle. Tak, já jsem si chtěl ještě, jo. To musím udělat jinak. Bylo tady, tohle si musím vzít do ruky. Jo. Takže já to tady dotočím takhle. Přidáme sem a máme to plný. A teď si tam chci uložit tamhle ty věci. To je tady. Mydlo. Tak, tu líz dovnitř. To jsem dával. By mělo být tady všechno, ne? Jo. Je takhle. Čip ještě tady mám. Nebudu s sebou tahat teďkom. No, to povolí vlastně. Tak, to by mělo být všechno. Ne. Takže se pokračujeme. Jo, to jsem se asi trošku ještě najíst. Ne, my jsme se najedli těma cereáliema, už vím. Takže, ne, bunkr už jsme viděli, takže se jedu ještě podívat do té poslední osady a pak půjdeme zpátky do té mlíkárny asi. Takže tu máme. No jo, takže on čas kvačí, koukám. Takže tam někdo byl. Kde byli? Něco v těch vracích. Není marný tě vraky prohledávat. Co pěkný věci jsem v nich našel. To není ono. To taky není ono. Cír. Dýně. Tam hodíme taky. Není furt horko. Tak, já si
Tady zase trošku. Tohle sním schválně. Říkal. To myslím stačí, když se trochu napijete. Tam se stačí napít. Tam to vlastně zmizí. Si dáme ještě, když si kousneme do dýně. Já myslím, že dávala, no, tady nic nepotřebujeme. Káčko nepotřebujeme. Proteiny jsem říkal, že musím doplnit, když to najdu. Mám to vůbec, maso. Musím zase pletu hru. Evidentně si pletu hru. A on to vypadá, že jsem zamíchali, že prostě nějaký ty lepší věci prostě nacházet nebude, my se budeme muset asi koupit pravděpodobně. Je, náboje. To dělají. Mě jsou do čeho vlastně. Do kara. To je někde měl červený. Neměl. Něco? Může ne. Jo, takže jako nejste. Ale zase něco se stalo. Ale nechám. Ty pěkný zahrádky. Já to mi hodně vody, ale... Já vůbec nepamatuju, co tady všechno bylo. Olivy jsou tady. Jde nahoru. No, to je pěkně na bohuděl funkčový. Nemory. Měl by tady... Takový divný, na tu bramboru prostě tady koukám, ale tam nic, není třeba. Tu kukuřici. Tak, něco zajímavého tady je. Melony. Melony. To je všechno. No, a to ještě tady takhle. Pár olev si vemu. Mohlo stačit. Tak, co tady, není tu ještě něco? Moment, pomocní stromy. No vida. Ještě jsem ho neviděl.
Asi nevidím. To tohle ne. U punci jsem taky dlouho ne... Hele, u punci. Ne, než já jsem zapomněl. Tam že dávala hodně vody. Ale... Co dávala dál, já nevím. Takže zlobí ten inventář. Tak, jsme mohli zvládnout vybrat tamhle tu osadu a tady ten díl budu se ukončit, protože bohužel čas běží, no. Budu se uklidnit. Nějaký mrtvo. Sem, když jsme tady. Je tam parchant. Já bych hodit z okna. Další brokáda. Uklidím. Tak jak jsem jí dával. To dělá normálně. A já mu podezření na ty baťovy. Krabička z plavků. To pak bude jednou hodit. To nemusím kupovat. Moc místa to nezabírá, ale... Já mám jak... Kdy já ji mám? Aha. A zrada tady. A to tady. Jdeme nahoře. Máme. To docela pětlo. Hurá. Za mnou neběží, takže já se jdu zase vybavit. To jsme dávali. Tam jsem. Šípy. Šípky takhle. Tam můžeme hodit zpátky. A spodní bedno. Ale bedno. No.
zabili taky, že jo? No. Ne, nebylo. Jo, moment. Teď já mám brousek. Ještě Maria se mnou už taky. Ještě prostě pletu hry, no. Nějak. Dohromady. Tak, 80. Tady bylo takovýhle. No tak to je jasný, co budeme dělat, že jo. Že v tuhle chvíli mi tak už je trošku zbytečná, ne? A už to zase. Baťoch. A jo, ale jak se ho dotknu? Dělají to ty baťohy, sakra. To asi zruším. Se bojím, že mi zase zmizí to auto. Ale ne, ale já to trošku počítal. Zajímavý. Ne, chvál se to divně. Ne, to ještě dělá nebude, to zkusím ještě jenom přeinstalovat, kdyby něco, a pak to opravdu řešit tímhletím. Ale můžu evidentně za to ty paťovi, jo. Paťovi to dělají problém. Nevím proč, ale dělají. Tak. Lékárna byla. No, mě zapomněl. Jsem měl lékárnu. Tady. Takže uvazy tu nějaký máme. Takže si nasadíme M1. Bajonetem. Pálím tady plno věcí nepotřebuju, že jo. To tady nebudu potřebovat. Tady je to levy. Já si tady vezmu pár. Ten náhodou. Pro ani tu baseballku nepotřebujeme, ne. Ale bajonet. Hlavní útočnou zbraně hotovo. Tak. Tohle vyházíme všechno sem. No, jo, těžší pěsek. Když mi někdo řeknete, kam jsem hodil, on je tady. Tak ti říkám, jsem hodil do koši. No je to vyřešený, vlastně jim pokračujem. Chci se přesvědčit, že to funguje. Tak, byli jsme tady. Jsme byli vlastně tady, že jo. Tady vždycky tak divně pomalu jde, nevím proč. Aha. Do schodu se jí nechce chodit. No věda. Metěna bílá. Viděl. Může projít dveřma normálně. Ale pěknáš, Mikina, ale... No tak nám bude někde občas zima. A ta bunda stačit pak nebude. Tyčko.
asi ne. 77, 79. No pane. Krasavice. Tak jsem si předtím postěžoval a hned je lepší. Takže to je nahoře evidentně. A kde je zase? Tak. Mazlit se s nima. Ale tohle už já sbírat nebudu. Těch nití tam mám dost. Ty nepotřebujeme. To mi nic líp. Je to vypadá dobře. Jo, to už máme. Ale je to 11. 74, hele, to vyměním. Proč ne? Je to nějaký stupínek lepší. Tady převlíknem. Dobrý, on se do toho vejde právě hodně takových tady těch věcí, ono to zase tolik neváží, celý to váží 1,4, že jo, to je celková hmotnost. Jo, 1,2 je zátěž. No. A nezabírá vám to místo baťohu, že jo. Tady potřebujete, abyste si odnesli nějaký věci, které jste našli, no. Tak. Jsme nafasovali, nepotřebujeme. Nemůže vlíct. Takže zase začínáme bajonetovou éru. Pistoviny, ještě berem. Měl odjít zadem, jo. Tak, to je ten obchůdek, ale ne, není. Nic není. Je to taky moc nenajdem. V pěkném stavu, na prodej bude dobrá. Zrovna tam brokovnice, kterou nemám rád. Jsem říkal, že vybírat nebudu. Zatím teda. Tohle ta brokovnice na sice je, jako nevím, na kolik nábojů, nejenom taková ta zkrácená Winchesterovka jakoby. Ale ona se mi furt zasekávala. Když prostě v dobrém stavu jsem jí měl prostě zasekl, nevím. Ty... Jo, vlastně, ty už jsem dal tu dolů. Tak, to je zatím všechno. Takže už to je jenom tenhle ten obchůdek, tenhle tu řadu. A máme vybráno. Další sýr, jo. Nechci třeba na záchod. Jo, potřebujeme, horem i dolem. Když pak nemáme nikde problém. A ono samozřejmě, když se tady hodí napijete a přepijete se jakoby přes, a teď nevím kolik, 90%,
tak to vám tady rychleji jde do toho močáku. Jak to šupnete přes 100%, tak to tady jde ještě rychleji daleko. Takže bacha na to. No, ne, že by na tom bylo něco špatného, ale musíte na záchod. Ve starších verzích, vlastně když lidi měli problém, tam byl problém s tou solí, tak vlastně jste museli hodně pít a právě se takhle přepíjet a chodit hodně na záchod, abyste se zbavili té soli, to oni už dávno zrušili. No, protože lidi to odmítali hrát, ono vás to pak ta hra postihovala, takže já nevím, jste měli sníženou viditelnost a takovýhle, protože když zrovna ta sluní, myslím, že zrovna nic nedělala, mám takový pocit. Ale to oni už zrušili, to už. Jste měli každý problémy, protože jste fakt museli vypít, co jste viděli, takzvaně, jo. Prostě. Výborně. Ne. Jako ta pláštěnka, ne? Jo, ne, to je jenom bordel. Tady to bude přijít. No. Tak, jdeme nahoru. Dřív. A vzhledem k tomu, že... Ježíš, proč střílím? Tlačítka. Asi spadl. Máme hrnec. To jsem minule neměl. Můžeme si udělat popcorn. Maslo. Co budeme? Budeme vařit, jo. Tady nečekají na schodech na mě. Já nevím, jak na ně zase. Mám to risknout. Tady jsou. Takže jsou jenom těch baráci. No, to nechci. Ale Benny mají lepšejší. Jo. 53, tyhle ty mají 51, tohle to mě akorát bylo tady, tohle to mě láká. Že to momentálně nemám, mám to kam dát. Má 94. Ono to má nějaký armor. Já bohužel jsem se nedozvěděl. Oni už tam nepíšou, jo. Body protection armor, no. Takže má to nějaký armor, ale já nevím, jestli vůbec jako funguje v tíře. Že to není zase jenom nějaký pupis. Je, hele. Už fakt nemám kam dát, ale. Mám. To furt mám kam dát. Tak máme i bílý, až půjdeme do toho zimního biomu, jak se to tady nazývá. Jdeme s módou. Tak teď to bylo docela dobrý teda, no. Teď jsme se jako... Máme hrnec, takže uděláme popcorn, až najdeme maslo. Maslo a sůl, myslím, že potřebujeme sakra. Tak, začneme. Já to zatím nahážu. No to ne. To vím, že se rovnou úplně na prodej, že jo. Jo, takže tam s tím, tam s tím. Ale... Ne, rovnou. Ale to přijde sem. A už to spadne. Baťoch není, ale... Tak. Jdu. Pak máme, jo, vařičku máme, máme hrnec. Máme maslo. Nemám maslo. Nevidím ho.
pocit, že na to nejde. To bylo sakra. Jo, on to zase neukáže, jo, takhle, aha. Na té kuchyně. Nikde. To není popcorn, tohle je popcorn. Kukuřice, hrnec, jenom hrnec právě, že má, sůl, máslo. No a nečem to uvařit, takže máme vařit. Tam třeba sůl, tak. Tři kukuřice, jo. No, ten vaří dobrý, že nemusíte nikde vytvářet žádné ohniště. A zase zpátky naházet. Že si ho prostě někde postavíme a myslím, že se dolejvá benzínem, mám taky nemalý pocit. Už jsem to dlouho nikde nepoužíval. Tak. Dobří. Teď. Jo, on se zase šoupl. Já si to nechám zatím tady. Tohle bude naše, no a to je jedno. Dobře, hodíme se. Tak. Jo. Dobře. Pračujeme. Takže to jsem prohlíd. Tohle jsem prohlíd. Takže jsem nebyl tady, jo. Ty jsi vině, proč mi to, proč mi ne to? No to kolečko se blbě mačká, to já cítím. Sakra. Jo, já vím proč, on je to dlouhý. A než napřáhne, tak do vás flákne a v tu chvíli vlastně ten útok nepokračuje. To je další. Protože to tam máme, ale to zase tak nutně nepotřebujeme. Tak, tam nám dala zase sakra bezva. Ach jo. Poslední mrcha a takovýhle problém. Ježíš, mi furt krvácíme ještě, jo. Má někde postel tady. To je chvíli hajnem. Padesátka zlata. Tak starý. Asi nemusíme tolik běhat, jo. Takže. No, jsem krávovený tady. Tam byl už, tady jsem nebyl. Koukal, jo, jo. Takže to je všechno. Evidentně. Takže asi to jdu uklidit. Jo, něco. Tam můžu vyhodit, tam nemám. Jednička, náboje. No už mám zase hlad. Tak.
Takže protože už zase čas uběhl nějaký, takže se tady s váma dneska rozloučím. Takže máme M1 s bajonetem, takže nám zase začne doba bajonetových útoků. Takže zase budeme čistit vesnice asi bajonetem. Jo? Vidíte sami, že to je vlastně taková nejefektivnější zbraň. No, samozřejmě to neznamená, že to musí být M1. No, tak samozřejmě, když nějaký AK, tak máte zase 30 ran zásobníku, když si to nastavíte na jednotlivý výstřely, tak vlastně jste efektivnější. Jo, jinak ta vzdálenost, nevím, jestli tam hraje tak velkou roli. My jste viděli, že prostě oni padají na jeden zásah. Takže ten bajonet tam prostě je strašně efektivní. A vlastně máte zbraň dvojího použití. Ono to umí dokonce i tu obranu vlastně, že jo, když vlastně jo, neumí. Když to má bajonet, tak je to útok. A pokud to totiž bajonet není, tam bajonet není, vy zmáčknete kolečko, tak je to úder pažbou tady. No, on sice vypadá divně, je to takový ze spoda, ale je to úder pažbou. A když máte ty chladné zbraně, tak oni na kolečko reagují, jako že to je obrana. To tady předvedu. Rovnou, když o tom mluvím. Já doufám, že to nezměnili. On to nikdo moc nepoužívá. Ono, než člověk zareaguje, tak jo, nezmáčknu kolečko. Ale fungovalo to. Přísahám bohu, že to fungovalo. Já nevím, jestli u baseballky, to je pravda. Uder, pravý je, jo, ne, tak pravý vlastně. Kolečko nefunguje, pravý je obrana, jo, už blbnu. Máte vlastně obranu proti úderu, ale u pušek je to vlastně, tam je to zase všechno jinak. Ale když se vlastně na to podíváme zpátky, vidím sem. No, když si tam vrazím ten kvér, podím to a zmáčknu pravý, tak je to normálně ten pohled do dálky. Jo. A kolečko je výpad a bez bodáku je to úder pažbou. Takhle jsem si vzpomněl. Takže vlastně máte díky té M1 vlastně, nebo vůbec tady těm zbraním dlouhým s tím bodákem, máte vlastně dvě zbraně v jednom, protože já už tady nemusím běhat s baseballkou, stačí M1, ani nemusí být funkční přímo. Jo, stačí vám na pár výstřelů, že jo. V chvíli, kdy najednou prostě ten bodák nestačí, no tak prostě vystřelím, ale držím to furt v ruce, nemusím nic přehazovat, mám to všechno v jedné ruce, střelnou zbraň a chladnou zbraň zároveň. A hodně efektivní chladnou zbraň, jsem zvědavý, jak dlouho to tam vydrží tohle. No, ale je to tam od prvého počátku. Takže dneska se tady s váma loučím, mějte se hezky, díky za pozornost a naschle.